Ty pičo, nevidím. Dobrý, žiju. Takže, raz, dva, tři. Zdraví opičky opičáci, doufám, že se máte fajn. A dneska tady máme takové trošku, řekněme, speciálnější vějko, tak bych to asi nazval. Jak si můžete všimnout, tady vedle sebe, už jsem si nachystal arzenál, své audiotechniky, kterou tady mám, sice už jako většinu z ní nepoužívám, ale mám. Pak tam samozřejmě mám také ještě jeden speciální předmět, který bych ukázal až na konci videa, který jsem si nedávno pořídil. Ale každopádně, dneska bych chtěl povědět takovou svoji historii audia. Jak jsem se jako vyvíjel. Tak bych to asi řekl. Každopádně, čím mě nedělím, co narazí, je to, že teď už používám samozřejmě bezdrátová sluchátka. Každý ze streamů může znát tyto sluchátka, které už určitě vidíte, že zažili to hodně. Ta koženka, která tam kdysi dávno byla na těch náušnicích, tak už tam není. Sluchátka mám ještě teda ze starého CZčka, který teď už není, takže F pro CZčko do chatu. A ty jsem si kupoval už celkem dávno. A proto dneska mě to tak jako, řekněme, tak jako namotivovalo natočit toto video a projdeme si vlastně moji takovou historii sluchátek. No, nejsou tady všechny sluchátka, které jsem v životě měl, ale je tady ta většina, bych řekl. Nebo ta větší většina, kterou jsem, jako když jsem tady začal samozřejmě tak nějak jako točit a takhle jako celkově, předtím jsem začal kluku točit a takhle. Takže bych se do toho začal, takže bych se do toho asi pustil. První sluchátka, ty teda jsou teda mimo tuto kategorii, ale chtěl jsem, protože jsou zajímavý jako designově, tak jsem vám je chtěl ukázat, jako, že to jsou takovýhle kurvy, když to vůbec řeknu, které vlastně mají takovýhle jako háček na za ucho a vlastně funguje to, myslím, že to funguje, že si to dáte takhle jako za ucho a takhle si jako na to naklapnete ty sluchátka, jako kdyby takto. Ale to mám, právě abych to definoval, tak ty sluchátka jsou extrémně starý. To máme ještě tehda, když jsme letěli do Tunisu, když mi byly asi 3 roky. Takže to je takový, tady jedno taková, tady ty sluchátka jsou fakt mimo naší kategorii. Ale to nás zastaví a přesuneme se dál. To ty sluchátka, Samsungy, který už tady taky mám nějaký pátek, kde to na tom vidět, na té izolaci těch sluchátek, tak ty tady mám vlastně jako kdyby už od vlastně nepaměti skrze, jak bych to řekl, skrze hraní videoher na noťasích. Když jsem měl noťas, tak na nich jsem vlastně hrál s těma sluchátkama, s tím, že jsme hráli Warcrafty trojky a byli jsme rádi, že tam to vůbec běží. Na ten notebook taky někdy natočím video, takže na to se těšte. Ale to jsou takový jako menší věci. Od těchto sluchátek, tady to ty, co tady vidíte, bych chtěl dát aj trošku rating. Takže taková druhá část videa, rejtování mých sluchátek. Protože já už teda většinu používám jako bezdrátový sluchátka, takové jako taková předřeč, než se na to dáme. Používám bezdrátová sluchátka. A jak si můžete všimnout, žádný tady sluchátka nemají dráty, kromě tady to těch dvou, které jsou extrémně starý. A od té doby, co jsem asi dojebal, dejme tomu, 4 sluchátka s drátem, tak jsem řekl, ne, stop it. Já už si další sluchátka s drátem kupovat nebudu, tak jsem si koupil prostě bezdrátový. Právě tyto CZ-čkový. A tuto CZ-čkový, prosím pěkně, ty už mám solidních asi 5 let. No, nic takovýho. A od té doby už zažili hodně modifikací. Co teda, jako, abych tak jako řekl, co jsou ty modifikace zač. Je tady příručka, takhle jako přidělávka na hlavu. Zevnitř, když se podíváte, tak vlastně jako kdyby tam je jakože polystyren, který vlastně mám, nebo polystyren, to je prostě taková ta plastová výstýlka do beden. A tu tam mám, protože ta horní část je hrozně už proměklá, tak jsem si tam přidal, aby mě to netlačilo na uši, protože když si je nasadím, tak mě to tlačí na uši, jakože že mi uši jdou dolů, takže mi to srolovává uši jakože dolů takhle, co to dělá, takže to není příjemné, takže jsem si tam dal takovýhle upgrade. A další věc, co jsem provedl, takže je tam vyměněná už baterka, protože ta baterka už byla totálně trash. Ty sluchátka byly rádi, že vydržely 2 hodiny, takže jsem měl furt na kabelu. Takže vyměnil jsem baterku. A když jsem byl v tom, tak jsem odstřel RGBčko, nebo jako ten základní kabel, který to napájí, aby mi nesvítili, protože mě to hrozně štvalo, protože to pak rychle vybíjelo, takže asi tak. Takže, ale jako hrajou na to, že jsem je kupoval prostě už hrozně dávno, tak hrajou ještě furt skvěle, takže jako rating za to ty jsou, to jsou prostě top tier 11 z 10. Jdeme dál.
Vlastně v době, co jsem tady to ty pořídil, tak jsem si pořídil i to ty sluchátka do školy, protože předtím jsem měl jako kdyby jenom vlastně to ty. Oni jsou tak jako na stejno pořízený, no to ty jsou asi dřív. Takže to ty Nice Boy, jsou to normálně špunťáky, takovýhle, ale už jsou taky starý, taky baterka už téměř umírá. A oni mě hrozně jako tak jako bolí v uších občas, takže já jsem říkal tyjo, že bych si koupil jakože nějaký jakože peckovky. A to jsou nějaký Lenovo sluchátka, který jsem si kdysi dávno koupil z AliExpressu. S tím, že mi spali na schodech, takže nefungujou. Takže to ty ještě fungujou, to ty už ne, ty mi ztratili ze schodu. Ale každopádně, zvukově to ty, dobrý jak jsem měl, jako fakt dobrý. To ty byly takový trošku horší zvukově, musel jsem si teda hrát v telefonu trošku s equalizerama. Takže equalizery v telefonu prostě jakože trošku sranda, jako trochu jsem si s tím pohrál, mám na telefonu prostě svoje ekvalizovační profily, který mám na sluchátka přímo nastavený, na každý mám prostě jiný ekvalizéry, protože to prostě zní, každý sluchátko zní jinak, tak prostě jsem si to trošku tak jako udělal takový jako svůj, takový střední jako ráz, dejme tomu. Takže to ty sluchátka, to ty bych rateoval třeba tak 7-8, solidních možná 9, ale jako něco mi ani nevyhovovalo, bylo fakt, že fakt jako to ucho pak už jako začalo bolet, nebo ten kanál, skrze vlastně jako ty špunty, který byl jako buď nedotažený, anebo potom se třeba hrozně rychle sundávaly, takže prostě už prostě tam nedrželi, protože tam se prostě nějak vydrbala ta mřížka, která to drží. Takže nevím, no, takže s 8, 8,5 bodů bych se nebál bych vůbec dát. U těch sluchátek přehráli hůř, ale jako zároveň byli hrozně kompaktní, jakože hrozně dobře drželi v uchu a hrozně dlouho se s nima dala vydržet třeba na jeden, jako na jedno. Že hrozně v tom uchu dobře, fakt jako dobře seděli, na to, že byli prostě za 200 třeba z AliExpressu. Já si koupu fakt jako sluchátka min z AliExpressu, takže nesujte mě. Samozřejmě to ty a ty předchozí, tak ty ne. Ale tady ty všechny malý, kromě to těch, tak ty jsou všechny AliExpressu. AliExpress. Takže asi tak. A pak tam samozřejmě byly ještě možná jedny, který už jsem ztratil, ale čertovem. A takže to ty bych hritoval třeba 7, solidních 7, protože fakt jako seděli dobře v uchu a prostě ve škole úplně paráda, hlavně hrozně dlouho vydrželi, jako to bylo úplně skvělý to. Prostě to si strčil do ucha ráno v 8, vytáhl si až třeba odpoledne třeba ve 3, úplně v klidu, žádný problém, říkám, pak jo, ber to, ne? Dobré, tak jdeme dál, to máme 7. Tyto sluchátka, ty si se mnou paradoxem zažili nejvíc bolesti. Tento krabičku. Když všimnete, že to není úplně jako takový pěkný design. Že jako jak si asi trošku dostali zabrat. Jo, jakože no. Co si budem, no. Trošku dostali, no. Když jsem tehda byl ještě na střední, tak maturitka. To jsou maturitní sluchátka. Tak mluvím prostě byl jaký stresový míček, bych řekl. Víš co, šroubovák. Tak jsem to tak jako trochu prolil, našel jsem za položka pse, no tak jsem to trochu podpálil, víš co. Ale furt fungujou, furt je používám, protože paradoxně to jsou jediný sluchátka, které mi nejvíc sedí. Ostatní pak už sluchátka jsou hodně experimentální, tady ty právě dvoje, koncový. A jsou fakt jako experimentální, mainly experimentální. Ale to ty prostě jsem vzal, jakože prostě mi seděly jako ty špunty z těch minulých právě. Tak jsem jakože se vlastně nechám, že se poddám tomu stejnému stylu. Což jako ono to vypadá trochu jako AirPory, jo, a nenechte se mást, je to taky něco od Lenova, něco z AliExpressu za 2 kilča. Takže ale zároveň jako ale funkčnost a zvuk velice dobrý. A jako nemám si na co stěžovat. 8, 9? 9 bych klidně dal, 9 klidně a půl. Protože fakt jsem si měl spokojený, máme dlouho, používáme asi nejdýl. Tady z těch všech sluchátek, co tady mám, nebo jako kromě jako svých jako náušníků samozřejmě, ale co se týče pecek, co se týče různých dalších ideálních jako designů, tak to jsou asi to ty mám nejdýl a nejdýl je používám, nebo jako nejdýl mi zatím vydrželi, což je paradox, protože vypadají tak, jak vypadají. Bohužel. Takže 7, teda 9,5. Další, máme tady
Našel jsem na Expressu jako gamingový TVS, neboli True Wireless sluchátka, jako, jo, audio. A to jsou sluchátka, které jestli, když budou fungovat, což nefungují, takže já počkat, já si musím najít micro USBčko, abych vám všechno, abych vám ukázal jejich jako funkci. No počkat, no to možná půjde takto. Ne, tak já si počkejte chviličku. I kurva to nejde. Aha. Něco úplně dead. No tak. No každopádně, já se tady potáhnu trošku kabel. Aby vám to ukázal. Má totiž nahoře display. A když tady ty jednotlivé sluchátka jako povytáhnu, kdyby teda ta krabička byla živá, tak tady se to, jako kdyby tady ještě se rozsvítí. A už. Jde to vidět nějak, nějakým způsobem. Jo, už vidíte, jak se to vlastně nabíjí, že ty jednotlivé sluchátka jako kdyby mají takové jako display ještě pod sebe. A s tím, že vlastně to jako kdyby tam jde vidět ten status, jako vypadá fakt pěkně, tak jsem to jako vzal. Ale jsou to jinak normálně jako pecky, teda pecky, špunty. A fungují jako, za mě jako zvuk mají velice dobrý. S tím, že je to funguje i dokonce jako powerbanka, že si tam můžete nabít třeba z telefon, když máte byte. Jako ta krabička nemá zase tak velkou, jako takový velký výkon, jako jo. Ale když jste někde ve survival tyjo, v Brně, tak se to hodí. Ale jinak je moc nepoužívám, máme tak jako spíš jako když jedny třeba sluchátka někomu půjčím, tak to ty použiju. Ale nepoužíváme zase tak často, nebo třeba z někam jedu na nějaký výlet, kde potřebuji fakt jako izolaci, tak ty jsou jasná volba, když teda neberu svoje barakury. Jistě byste dostali vlastně teď. To je vlastně, ty jsem kupoval, myslím, že ještě před barakurama to ty sluchátka. No a pak jsem koupil tyto. Ty Razery barakury. Prosím pěkně. Mám v bílé, protože byly levnější. Když jsem je totiž kupoval, když tak tady pak jak se mi dává, Alzu, jak tam se pohybuje ta cena těch bílých a černých sluchátek. A no prostě byly levnější a o hodně. Černý stály 5 nebo 6, to je stály 2,5. Takže bylo jasný, jaký skoupím. A hlavně se mi taky víc líbil, mě se líbí ta bílá, jakože v tom designu, jako fakt pěkná, jako ta bílá fakt byla pěkná. A celkově i ty náušníky byly hodně jako příjemný na dotek. Já jsem si byl zkoušel v obchodě, takže velice mi jako sedly. A používám je spíš teda na kolejích, jako k notebooku, anebo právě jako spíš telefonu, protože používám jako takový ty multitaskový sluchátka, který spíš mám jako na ten převoz Brno a moje domovina a takhle. Ale každopádně používáme taky dost, nebo teď jako používáme hodně, skrze vlastně všechny ty jako aspekty, které se tady jako dějou v životě, jako výška a takhle. Takže za mě velice jako kvalitní sluchátka, takže takových 10 jako za zvuk, jako fakt 10, za jako tu konstrukci občas teda jako vrže, což je jako divný, jako to jsou sluchátky jako celkem za velký prachy, takže jako vržou, ale to je tak jako konstrukce dobře 8, jo, ale tak bude to dobrý. Jako hraju dobře, vydrží extrémně dobře, jako to je prostě 40 hodin jako gamingu, to je prostě skvělý. To prostě je na celý můj týden, to je skvělý, to je super. Takže výdrž 10 z 10, konstrukce 8 z 10 a zvuk 10 z 10. Komplexní. A poslední sluchátka. Takový grál večera, no, grál odpoledne, spíš. Je 12, takže král oběda. A to se vyplatí. Ano, král oběda. Dobrá. Tyto sluchátka jsou taky specifická a taky jsou vybitá. Pak. To nevadí. Tady je display. To je display. Tady to ukazuje jako jak je nabitá ta krabička. A ty sluchátka jsou designově takovýhle. Kdyby mě tak moc světla tady v pokoju, tak by to bylo ještě lepší. A každopádně, to je sluchátka, jsou dělaný jako ergonomicky do ucha, že vlastně když si je strčíte do ucha, doufám, že mám správný sluchátko, správný ucha, tak vlastně oni vám tam jako takhle jako zajedou, že tam je máte jako kdyby takhle jako krásně jako v celém vlastně tom, že vám netrčí žádná blbost. Je tam tlačítko, který můžete jako ovládat,
A každopádně hrajou celkem, celkem dobře. A jednu dobu jsem je používal na to, že jsem si debugoval streamy. A když jsem se koupil, tak jsem jako je používal, jakože jsem testoval, jak to hraje, jak to sedí v uchu, sedí to celkem dobře, ale pak je po tak nějaké chvíli se mi začalo stávat, že mě to začalo tak jako štípat, jako že ten jako ta velikost toho byla prostě trochu jiná, než bych já potřeboval. Protože já jsem menší člověk, menším vzrůstu, takže já potřebuji trošku menší vybavení. A jo, svítí, dívej. Jo, a ještě tam vlastně vidíte takhle si sluchátka, jakože že pravá, levá, jakože se nabíjí a že je nabitá a takhle. Ale malý věc. Každopádně, jak jsem teda, abych se vrátil k tomu debugování streamu, tak jsem je debugoval tak, že jsem měl na telefonu puštěný svůj stream a z telefonu jsem tam měl položený tady jakože u monitoru na svém short standu, jakože takto, že jo, spíš takto a takhle jsem měl tady položený pod stolem jako tady pod monitorem, jako kdyby tady. No a to jedno sluchátko jsem měl v uchu, to ty sluchátka jsem měl na hlavě. Poslouchal jsem, jak je zvuk, jak to vypadá a celkově, jak to vypadá na telefonu. Jestli to je ta kvalita OK, nebo jestli je něco špatně. Ale pak už jsem to nějak dodebugoval. A už jsem tak jako nechal, už jsem nepotřeboval. Ale používám je občas, když teda jdu spát, tak je to třeba fajn. Že i když na to ucho ležíte a máte tady tu, jako tady ty špičky. Tady ty jako třeba z úto těch jako prostě tady toto, co máte mimo ucho, tak když na tom leží, tak vás tohoto ucho bolí, takže toto je celkem právě dobrá varianta, když jako když spíte se sluchátkama v obou uších, tak podle mě to je jako fakt dobrý. Jakože se s tím vyspíte a není problém s tím jako nějak zápasit, jakože co se týče jako té kvality toho spánku. Protože třeba z mě, já třeba spím taky se sluchátkama, já spím teda s těma na kolejích, protože já jsem na kolejích, tak spím s těma, a já spím jako, že na jednom uchu spím a v druhém uchu mám jako kdyby sluchátko, že spím třeba jako takhle, když to řeknu tak, když se přetočím, tak si přehodím sluchátka a toto otočím naopak, že jo, nahoru, aby to sedělo víc a spím jako, že zase tak. Takže chápete princip. Ale jde o to, že u sotěma se fakt dá spát obouma a nebolí to, jako když máte dobře orientované ucho, takže jako taky jsem to dal 200 na AliExpressu asi, takže není to zase nějaká jako, není to zase nějaká jako pálka, která by vás jako vytrhla z nějak jako z nějakého toho vašeho finančního, v té vaší finanční gramotnosti, tak bych to asi řekl. No a tedy, aby jsme se teda předali, aby jsme přešli na ten grávek. Beda. Tam jdejte chviličku. Já se natáhnu pro ještě poslední věc. Tak, poslední věc tady dneska. To jsou tyto nádherné brýle. Ano, jsou to brýle. Simsou special, mají repráky. Takže to audiotechnika. Z mého pohledu. Což znamená to, že když je takhle zroztáhnete, tak tady můžete, jestli to bude vidět, jestli není moc shit moje kvalita kamery, což je shit, ale to už je druhá věc. Tak tady je reprák, toto je tady, toto je vlastně reprák jeden, reprák druhý. A tady je zapínání, tady ten button, tady nabíjení, tady to je, tady nabíjení. A pak tady vlastně tady na tom touchi, tady toto, jak je tady to téčko, jestli to jde vidět. Jakým si způsobem, já to zkusím nějak natočit, tady to téčko. Tak to je prosím pěkně zesilování, zeslabování, pokládání hovoru a takový věci. Takže do auta nařízení parádní. Ano. Parádní. Fakt skvělý, jako mají polarizaci, takže krásně si má vidět. Když slunko, takže na pohodindu všechno. Jinak zvuk v pohodě, velice, velice jako dobrý, na to, že to jsou jako, na to, že co jsem, jako co jsem za tu cenu čekal, stalo to 250 korun, takže jsem čekal, že to bude totální odpad, že ty skla vlastně ani přesně nepůjde vidět, takže já jsem vyhrál jsem. Mám sluchátka a mám brýle, protože brýle jsem utopil, moje starý. takže tak chlapci, děvčata. To byla dneska naše taková tech konverzace ohledně sluchátek. Doufám, že jste si ji užili. A že si třeba napíšete nějaké třeba svoje tipy na sluchátka, jaký byste třeba chtěli.
Jo, může se vybrat, tady jsme kolekce. Nebudu vám to odkazovat, protože jak si nemám odkazy na to, abych vám to odkázal na AliExpress, se těžko odkazuje už na zpátek, když jsem to hlavně koupil ještě přes více účtů, že jo, to je jednou přes otce, jednou přes sebe, jednou s kolegama, co si objednávali, no, takže bohužel nemůžu nějak poskytnout. Jediné, co vám můžu poskytnout, je možná odkaz na Barakury, protože na CZčku, na tady Phoenixy, už bohužel odkaz neseženu. Takže ještě jednou připomínám F do chatu pro CC a napište mi, jaký třeba máte rádi sluchátka vy. Mám se to rád přečtu a každopádně svoji tady sbírku se ještě budu chtít rozšířit. Každopádně mám už vyhlídnuta nějaká sluchátka, která bych si chtěl vzít, jako která bych si chtěl koupit, ale zatím nejsou prachy a není čas, takže tak. Takže doufám, že jste si dnešní videjko užili, opičky, opičáci. Takže já se budu příště těšit na příští buď stream nebo video, co se nande. Ale každopádně mám toho fakt hodně, takže doufám, že co nejdřív, ale nedoufejte, nebuďte tak jako nahypení, jak kdysi dávno. No. Zase pozor na to, ale každopádně chtěl bych zase udělat nějaký videjko, nějaký zase specializovaný, takže když tak napište po toto videjko, co byste chtěli vidět a můžeme to nějak domluvit. Takže já bych se teda znova rozloučil, už po druhé nebo po třetí, já nevím. A čau. Tudu. Tudu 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 Let's forget the water, guy. Turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows.